Ahoj, vracíme se zase k místu činu v 7 Days to Die. Kolipa je vůbec hodin 4.15, to znamená, že se rozednívá a nás čeká venkovní dobrodružství. Zastavme světlo, ať nám to zbytečně všechno osvětluje, a ten jas není tak šílený. Tak, dost peněz, dost peří, dost toho, já myslím, že to je jasný, jdeme hledat poklady. Lopatu nějakou mám. No, hned tady máme prvního návštěvníka. Dobrý den. Jednou ranou, to jo, no. Silným útokem. Tak jo, jdeme motorku. A kouše z nás zase Renault Range. Jedem. Tam vypašlem. Přímo do stromu, to by se mi ve skutečnosti taky nelíbilo. Možná už bych byl omotaný kolem něj. Čtyřista metrů, no. Jak ukáže mostík, takže jede přes most. Tak. Už se zase trošku stočíme. Jo, je to za řekou. Aj, tak rajta, koukám, že bych si měl opravit stroj. Stroj zase skončí někde dole. Neskončí. To kopání takhle v té, jakože ve, no, jak to říct, hora, tyjo. Prostě takhle na těch šikmých plochách, to mi docela štve vždycky. Někde tu máme ťapíka. Tamhle. Jež, ono jich tady bude víc. Nebo žízeň. A tady máme. Tady máme poklad. Jsem někde poblíž obchodníků. Tady to. Se podívat sem. Chtěl bych tady najít nějaké. Tyhle ty zrovna ne.
že je to od ptactva vyčištěno. Není. Hoříš. A tamhle je mina. Tamhle je druhá mina. Doufám, že teďko nevyšlapnu ani jednu teda. To je kufří. No. Munice, kde by tam byla, to by bylo fajn. Kurva, ty nitrát, no. Co to tam je? Jaká troška asi. No, dobrý, nic, jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Tak. Přečteme si další polohu pokladu. Ralf? Rifle? Rafl? Dejle. Já teďko nevím, jestli se to čte Rachel, jako ženská, anebo jestli to je Ralf. To bude Rachel, ne? A když Rachel, bych řekl, že se píše Rachel. Kilák daleko. Tady v tomhle baráku by mohli být zase zombíci. Koukneme dovnitř, tady jsme ještě nebyli tuto. No, pojďte, pojďte. Wow, už tady dlouho nebylo. Kukuřici určitě tady nechci. Co pak zde asi najdu? Kompozitní luk, tyjo. Raketové, no to já asi nevyužiju.
I v předchozích dílech byl raketomet celkem nevyužitelný. Tak nevím, proč by tomu tentokrát mělo být jinak. Ruku nahoru, jestli tam nejsou ještě nějaký zombíci. Ano. A máme ho tady. Ty wow, že na mě skočil. A ještě pavouče. Tak jo. Koukám, že mu zřejmě nesvědčí. Jak jsem tady minule zvyšoval. Chyba jsem to udělal. Tohle to ne? Ne. Že by se zavrátil do původního stavu. Zkusím tohle z toho. Když jsem byl vevnitř, tak jsem zaznamenal lehký pokles FPS. Tak teď to bude snad lepší. Kouká málo paliva. Ojo. Co pa palivo, ty ale. Ach jo. Ale to no. To zdraví, ty jo. Nevím, rána jistoty. Teď jsem fakt nevěděl, jestli umřela, či ne. Pojď, tratíkovi, pojď. A piju se. Super. Ještě tamhle jeden. Tak. A je to. Frrn. Wow, palivo. Jedem. Frrr. No. Městečko. Došlo palivo. Refuel. Jdeme dál.
Ej, jo, dobrý. Akorát jsem to tak nějak skočil. Ty bá, ta hra mi to dělá normálně na schvál. No, aspoň, že jsem to hned tak rychle, že jsem to našel. Já mám opravářskou sadu, takže já si opravím motocykl. No, něco tam naskočilo, tak je to dobrý. Koukám samhle. Je to plný hadů. Hadice, tyjo. No. Toto trvalo. Ty bá, to jsem tak přetížený, že už nemůžu pořádně ani běžet, jo. Ty bá, doufám, že to bylo to dříví. Já pořádně nevyskočím. Já fakt normálně nevyskočím. Já to budu muset oběhnout takhle kolem. Já to budu muset ukončit, mám hovor a se potom ozvu, zatím ahoj.